Ne, pán, to si tady Monka. Prosím, to taky neřešte, pojďme ten rychle ten live. Já je zapnutý. Teď Cvrček už tady na mě, už mě spamuje, jakože už bychom to mohli odbít, jakože už se těší. Je zapnutý live? Sleduj, kdy naskočí. Sleduju, sleduju, je tady loading. A už tady vidím Cvetýlko live. A už se slyším. Takže nazdar, reglíčky, zase tady máme malinkou technickou pauzičku. Už se na vás chystá Cvrček. Takže já to tady přepíšu na Cvrček. Aktuálna vyzběraná suma je? Včelka 44 on je teďka. On prý jakože už, není Cvrček, už prý začal brát LSD a je z něho včelka. Aha. Takže máme to updatele. Momentální částka se přiznám, že se ho teď neaktualizovat, takže ju jdu rychle zaktualizovat, abyste mě nenadávali, že ho nemáme aktuální. Tuším, to jsem dělali, a zase teď začínám o tom mluvit a teďka nám tady zase vyskočilo na pipelu nějaký číslo. No, zase nám přibylo něco na pipelu, takže já to jdu teďka kouknout si, jak to máme aktualizovaný. Ale já si myslím, že teď jsem postřehl, kdo je ten poslední. Poslední, od koho došel taky PayPal. No, ano, ano, tak přesně to jsem si myslel, že to je. Tak děkujeme Fiolovi za příspěvek od Indiánu 2000 korun. Abyste to pochopili, jako tak oni ty odspojeři musí platit, aby tady mohli vystupovat, víte, takže jako... Tak aby na sankce. Jo, Pedro, myslím to, že musíme promluvit, jo. Takže já to, jsem to chtěl taky spočítat, taky jsem na to úplně zapomněl. Takže 45 koruny na PayPalu. Plus, podíváme se, jestli něco teda přišlo ještě na to DPay nového. To stíhneme, budeme to natahovat, že člověk si počká. Tam je 1001 korun. A plus samozřejmě máme furt z těch triček, tam ještě potom dostanu nějakou aktualitu z ty poslední prodané trička, protože jsem viděl, že těch triček se dneska prodalo fakt hodně. Takže zase z toho ještě půjdu taky další penízky. A celková částka je 64 115 korun, takže to je úplně... Úplně masakr, takže fakt strašně moc děkujeme všem, strašně nám s tím děláte strašnou radost. A já věřím tomu, že těch 100 000 musíme nějakým způsobem dát, takže nepolevujte, zaberte a máme na to. Někdo chce k tomu něco říct? My souhlasíme všichni s tebou. Ano, ano. Aha. To a ještě stále se dá přispívat, takže neváhajte. Ano. Platobné metody najdete na www.lpdetem.cz. Přesně tak, takže určitě přispějte a máme vás rádi. Ahoj. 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 Čau.